vyhnědlý a promáčený dům, když lidé pohybná stvoření, něco jako pat a mat, flipy pejsy a kočička. Jednoho lištivého dne se rozhodli, že na něco dobrého mají chuť, a proto začali vestovat v promáčené a skoro plesivé kuchařce, kterou zdědili po své babice mikrovnuce. Ovšem, jak tato knížka byla prošla, většina receptů nebyla čitelná. Řekl Pejsik a začal číst všechny potřebné ingredience. Není to moc přečtení, ale myslím, že tam babička mikrovlnka píše. Jeden pití vrtulí, dva šroubky, pět kapraků, mikrovlnkové baterii a jedna věc. Přesně jako pak, najedně si myslí, že to je správně. Místo škvárku přečetl šroubku, místo špetky prachu, měl dát špetku prachu. Místo půlka tuškovní baterii, nená půlka baterii. A nebudeme jim říkat a uvidíme, jak to celé skončí. Fuj, pejsku, čteš to pořádně? Protože ta myška se mi nějak nezamlouvá. Ale když to babička mikrovlnka píše, tak to bude určitě pravda. No to snad není možné. Ona píše i sluchátka a já mám jenom jedny a tak pěkně od ušního mazu. Ale to se dá dělat, musíme to obětovat. Nyní mají všechno v míse a už stačí všechno pořádně promíchat, aby to mělo správnou konzistenci, ale co ten zmiňovaný krém? Mně se to ale nějak nezdá, pejsku. Je to opravdu správně? Vždyť to tady má babička napsané. Vždyť to by se snad mohlo spíst. A co ten krém, pejsku? No jo, vidíš, pojďte. Tak donesem úplně nový mixer. Já se zaběhnu do komůrky. Mně to nějak nefunguje. Máš to bez elektrice? No vidíš, to mě nenapadlo. Tak, a teďka to dáme do formy. Bouška. Děkujete se, Bouška, kočičko. No jo, asi si opravdu jist, že to tak je. Ale já mám vždycky pravdu, tak zapni troubu troubou. A to tam můžeme dát. No, ale ono to nějak nefunguje. Víš, ta žárovka ve mně přesvítí. To je mi ale záhada. To já bych se ani nedivil. Ta mikrovlnka už je po mé prababičce zásuvce a babičce mikrovlnce. No jo, a nemůže být přece rozmitá, když na předchůzí šel mixér. Co myslíte, děti, proč jim ta troupa nejde? No, tak uvidíme, čím to nakonec bude, ale je to zajímavé. No, a kam ji teda vyhodíme? Já nevím, kam se tyhle věci vyhazují. No, já bych to vyhodil všemu sousedovi na zahrádku, co říkáte? Ale to je blbý nápad, to by byl na nás pan Fén naštvaný. Tak to třeba do papíru. Ne, do plastu. Já myslím, že do papíru. Ne, do plastu a teď. Dobře, do papíru. Vy co myslíte, já bych si tyto velké spotřebiče měly dávat. No, jako nevím, co by ti nepořádně, ale víte, kam to dá. No, tak já teda zavolám své kamarádce, tam je určitě poradní kastí. No, to je pořádný. Haló, pračko, prosím, ty nevíš, kam se vyhazuje stará rozbitá trouba? Že by byla taky rozbitá, ale tak zkus nějaký jiný, já to trošku předu. Taky to nefunguje. To je mi ale záhada. Děti, či myslíte, proč jim to jde? Protože tam mají zásuvku. Tak když se nikdo nenapadlo ještě. Tak já zkusím zavolat svému kamarádovi tamhletovi, ten mě třeba to pojede. Ahoj, hele, prosím tě, máš tam naladění Google? Jo, super. Tak mi najdi, proč tam nejdu elektrospotřebiče. Jo, pojistky, to nás vůbec nenapadlo, tak dík. No já nevím, že ti to taky nenapadlo, koukej to tam jít nahodit. Super, už to jde. Tak milé děti, nezapomeňte, že drobné elektrospotřebiče patří do červeného kontejneru. Každá správná škola či obecní úřad ho má. Velké spotřebiče a vaši rodiče odvezou do sběrného dvora. Nic nevyhazujte do přírody, jelikož si ji ničíte, tak na to myslete a podle toho se chovejte.
A jestli se vám tam nepomáhá.